Hezký den, všechny vás zdravím. Jmenuji se Zdenka Ambrožová a mám dneska vzácnou příležitost seznámit vás s jednou svojí klientkou, Hankou. Já jsem, Haně, se s tebou domluvila o tom, že se spolu popovídáme o tvojí zkušenosti s metodou Ruš a s těma terapiema. Mm-hmm. Co by mě asi zajímalo jako první, jestli bys dokázal popsat, jak ses vlastně měla předtím, než jsi šla na první terapii metodou Ruš? No, v čem to bylo jiný vlastně? Tak předtím jsem byla taková, řekněme, smutná a bylo to hodně věcí, už jsem pak dělala z povinností a pořádně jsem se nesmála, prostě chyběla mi ta radost ze života a byla jsem furt nějaká napnutá, nebo jako, no, jakoby v napětí a taková neuvolněná a všechno to bylo takový nějaký rutinní nebo něco tady v tom duchu, no. K té terapii jsem se dostala tím, že jsem prostě něco udělala na sobě, na svém těle a to mě jakoby úplně vlastně, jak to říct, úplně srazilo na kolena, nebo tak, měla jsem totální krizi, úzkost, paniku a potřebovala jsem to nějak vyřešit. V podstatě, dalo by se říct, potřebovala jsem to nějak odstranit. A řekněme to možná trochu konkrétně, že jsi měla nějaký zákrok prostě na sobě. Jo, já to klidně řeknu, no. Nechala jsem si zvětšit prsa, takže mám v těle silikony a po půl roce to na mě nějak dolehlo, že mám v těle cizí předmět, že jsem ublížila svému tělu a takže totální výčitka, vina vůči svému tělu, úzkost, panika, prostě něco takového. No. Takže tak, chtěla jsem to vyndat, ty silikony, ale vlastně ten chirurg, který mi dělal tu operaci, mě poradil, jestli si o tom třeba nechci promluvit s nějakým psychologem, terapeutem a tak. A shodou okolností jsem předtím vlastně asi měsíc nebo 2 měsíce předtím navštívila tebe v jiné záležitosti. Úplně jiné souvislosti, no. A takže tím, jak mě to právě ten chirurg říká, že jestli nechci nějakou tu terapii nebo nějakého psychologa navštívit a tak vlastně mě napadla ty. Tak jsem se podívala, co děláš a zjistila jsem, že to je nějaká metoda Ruš, o které jsem nevěděla vůbec nic, ale říkala jsem si, no tak proč ne, Zdenka je mi sympatická, prostě byla to náhoda, že jsem ji přitom potkala, jo, půjdu za ňou a po té první terapii to byla obrovská úleva, mně spadl prostě kámen prostě z těla, ze srdce, nebo jak se říká. Já jsem se po té terapii prostě vznášela, byla jsem volná, svobodná. Přesně vlastně tenhle záměr si pamatuju, že jsem si dala, že chci být volná, svobodná. A já jsem prostě byla po té terapii volná, svobodná. To je krásné. Takže tak. Ale to byl teda první kámen. No, právě to je ta druhá otázka. Další, takže první terapie byla super. Jak na tebe působila ta terapie obecně, ta první? Protože ty si nevěděla, do čeho jdeš, že? Ty jsi to nestudovala nějak. Takže jak na tebe působilo? Ať ví ostatní, co mají očekávat od terapie. Bylo tam takový, je to divný, nevím, co tam po mně chce a tak? Nebo to bylo prostě příjemné? Ne, to bylo jakoby jasný. Ty jsi se ptala nějak jasně, já jsem ti odpovídala, pak jsem to nějak jako procítila nebo něco, brečela samozřejmě, takže 3 hodiny jsem tam vydatně brečela a prostě jsem to odbrečela a pak jsem prostě, to byla obrovská úleva. Od toho máme ty kapesničky všichni. No a co tě rozhodlo jít přijít zase? Či to byla tvoje první terapie? No, na druhou terapii jsem přišla to bylo myslím po měsíci nebo tak nějak, že předtím jsme byli s manželem a s dětma ve stanu a v tom stanu prostě jsem měla nějakou klaustrofobii, zase prostě asi nějaká úzkost nebo něco takového, že jsem tam byla sevřená v té dně, že to bylo malinký. Takže jsem potřebovala zase na terapii a tam jsem si to vyčistila a zase to povolila. Takže možná, Haničko, pro ty, kteří nevědí, jak funguje metoda Ruš, tak je jasný, že teďka tě něco trápí, ty si najdeš souvislost z dětství, v dětství si zpracuješ, co tě tam trápilo. Možná, když řekneš něco krátce o tvém dětství, jak jsi ho vnímala předtím a potom? Nebo co možná, co pro tebe bylo to vlastně, jestli se ti chce to nejtěžší, nebo to, co prostě jsi měla pocit, že je ten největší kámen z toho dětství, co jsi musela zpracovat? No tak největší kámen byl můj táta, protože můj táta, on pil, začal pít někdy, když mě bylo, já nevím, 6 roků, tak nějak. A potom postupně se z něho stal alkoholik a vlastně, když mě bylo vlastně 14, tak umřel, potom vlastně na otravu alkoholu.
a vlastně od 12 let jsme s ním už nežili, a takže ten průběh jakoby s ním prostě žít jakoby s ním v tom bytě, v té rodině, kdy prostě tam byly většině nějaké hádky, týkalo se toho alkoholu, teď on většině jakoby opilej, nebo spíš jako mimo, tam jako nefungoval, prostě nefunkční člen, tak tady v těchto podmínkách žít, to bylo takový jako nic moc, no. Připadala jsem si tam taková asi opuštěná sama a asi jsem si uzavírala do nějakého svého světa nebo něco takového. No Haničko, ale ty si nezůstala jenom u terapii, ty jsi jedna z těch lidí, kteří se rozhodli jít dál a přehlásila se postupně na kurz metody Ruš. Co tě vlastně k tomu vedlo? A to je asi ta inspirace zase pro ostatní, protože jedna věc je, že chodíš na terapii, tam si něco spravíš. V čem to jinak? Proč jsi šla na ten kurz? No, chtěla jsem se o té metodě dozvědět víc a chtěla jsem být schopná i sama si to jako umět vyřešit ty problémy. Vlastně nechodit jenom na terapii, ale prostě chtěla jsem si pomoct sama, že když přijde nějaká krize, nebo prostě něco, zase budu mít nějaký problém, tak abych byla schopná si ho prostě sama vyřešit. A chtěla jsem to jakoby tu metodu pochopit, dopochopit, nebo něco v tomhle smyslu. A jaké máš dojmy teďka? Teď už máš za sebou první i druhý kurz metody. No. A když to teďka popíšeš tu cestu? No tak po té R1 to bylo, když jsem tam jela, tak já jsem v podstatě nevěděla, do čeho jdu, jo? Takže jsem tam prostě tak nějak jela a něco jsem jako do sebe nasála, nějaký ty informace, něco jsem si tam čistila, nějak to proběhlo. Na tom kurzu to bylo úžasné, to byla nejlepší dovolená v mém životě, bych to tak nazvala. Prostě to říká hodně lidí, by se zdivila. No, to je prostě bylo fakt... Očividně chcete dovolenou, tak si zajďte na kurz metody Ruš. No, ale to byla nejlepší dovolená, fakt jakože opravdu jako na jinou bych nepotřebovala. Možná jenom tak pro shrnutí pro všechny. Jak bys teda porovnala, jaký je život před Ruškou a teďka už s Ruškou? Protože teďka už nejsi jenom klient terapii, ale ty už jsi Rušanda, což znamená, že máš za sebou 2 kurzy. Můžeš to porovnat, v čem to je jiný? Je to úplně... No já se teď směju. Hlavně. Mám jako radost, dokážu si užívat života, jsem jako bezprostřední, dokážu tady jako mluvit. Tady... Na kameru ještě navíc, úplně pro cizí lidi, kdo ví, kdo to uvidí. Přesně tak. Jako dokážu, pro mě úplně neuvěřitelný, že dokážu mluvit s chlapama. To jsem tak jako vypozorovala, že já jsem se tehdy jako chlapů jako bála, nebo styděla jsem se před nima, nebo prostě cokoliv. Já se s nimi dokážu bavit. Já je oslovím prostě na ulici nebo něco. A prostě, a oni se baví se mnou a jsou ke mně milí. A to musí mít manžel radost. No tak... Zněl srandu. Tak teď není, jo. Ale prostě... Tak to je úlet. Ale ta jako, svoboda v tom je, já vím, co myslíš. Jo, úplně. A dokážu, jakoby, jsem upřímná, jo, prostě, jako, spoustu věcí neřeším, jo, nebo prostě, jo, teď tady vy to nevidíte, naštěstí je tady nepořádek. No a prostě, mně se ten život úplně jakoby přetočil, jo, prostě nějak jako změnil. Tak, já bych ti chtěla, Haně, moc poděkovat za tvůj čas. Už mě nenapadá žádný další otázka, což je co říct. A snad zase někdy příště. Jo, tak moc děkuju za rozhovor a děkuju Rušce samozřejmě za všechno a Karlovi, co bych tam jenom...